Oui, ça se fait au Dashi, au Vidéras, Zaim, collection Minecraft, Sachin, j'ai écouté. Alors, je suis Zaim, dans le Dismedia. Zaim. Tak, opatrně. Ona si myslí, že jsou jen asi taky. Nic jsem teďka zkrátka, když já to vidím. Wow. Je sais que j'ai eu le temps. J'ai eu le temps. Szanse. Tak, to zmiłożne. Jo, ale mě se zapadl tak ne. Spain. Dobře, mám aspoň něco najít, jako tohle bylo dobře, jak když jsem nakreslený.
Das ist ich auch richtig. Na, wie geht's dir? Ich hab. Wenn es euch wert ist, gehen. Tschüss. Tomorrow is